Vážení rodiče, milí deváťáci, dovolte mi, abych vás pozdravila jménem Střední průmyslové školy v Jedovnicích v novém školním roce, v roce, ve kterém jsme oslavili 60. výročí založení naší školy. Kulatiny jsme s mnohými z vás společně oslavili 13. září v prostorách školy a poté i v prostorách kulturního domu v Jedovnicích. Za 60 let existence školy opustili její brány tisíce absolventů. Mnozí z nich jsou mezi vámi. O tom, že naši absolventi jsou schopni pracovat na důležitých, zodpovědných a zajímavých místech a funkcích, se přesvědčujeme každý den. Za 60 let své existence získala škola rozsáhlý areál, ve kterém naleznete řadu objektů, z nich škola v současnosti většinu využívá a zbylé prostory pronajímá. Součástí školy jsou kromě kmenových učeben prostorné dílny s učebnou CNC strojů, laboratoře a odborné učebny. V areálu školy se nachází domov mládeže, školní jídelna, víceúčelová sportovní hala a posilovna. A jaké naše škola nabízí žákům 9. tříd obory? Tradiční maturitní obory, informační technologie se školním vzdělávacím programem elektronické počítačové systémy zahrnuje výuku elektroniky, počítačové grafiky, programování, tvorbu a správu webových stránek, databázové aplikace, robotiku a další. Druhým maturitním oborem je strojírenství, jeho školní vzdělávací program Výpočetní systémy ve strojírenství je zaměřen na obsluhu a programování CNC strojů, elektrotechniku a automatizaci, 2D a 3D modelování, výuku systému SolidWorks a SolidCAM a jiné odborné předměty. Ke studiu těchto maturitních oborů budou žáci přijímáni na základě prospěchu v závěrečných dvou ročnících základní školy a na základě přijímacích zkoušek z českého jazyka a matematiky. Novinkou pro příští školní rok je otevření tříletých učebních oborů slévač a modelář, ukončených závěrečnou zkouškou. Tyto obory jsou podporovány Hospodářskou komorou a žádány trhem práce. Žáci těchto učebních oborů mají možnost využít ročního stipendia a náborového příspěvku. Žáci ze vzdálenějších míst mohou využít ubytování na domově mládeže. Domov mládeže poskytuje žákům ze vzdálenějších lokalit standardní ubytování a vytváří žákům příjemné prostředí ke studiu i volnočasovým aktivitám. Žáci i zaměstnanci školy hojně využívají nabídku stravování školní kuchyně, která se stará o zdravou výživu nás všech. V loňském školním roce jsme společně v našem okénku prošli všechny učebny. Tuto procházku areálem školy najdete v archivu školních videí na stránkách školy. Určitě se na ní podívejte. Letos si pro změnu projdeme celý školní rok a podíváme se, co se na průmyslovce děje mimo rámec školního vyučování. Průmyslovka totiž není jen škola. Mimoškolními aktivitami vás letos provedou naši letošní maturanti Katka Sehnalová a Vláďa Kovář. Hned na začátku září se naši prvňáci mezi sebou seznamují na třídenním adaptačním kurzu, na kterém je pro ně připravený bohatý program, součástí je i první schůzka rodičů žáků prvního ročníku s učiteli, se kterými se prvňáci setkají. Mezi tradiční podzimní akce patří návštěva Mezinárodního strojírenského veletrhu na brněnském výstavišti. Poslední roky se veletrhu aktivně zúčastňujeme, a to v rámci veletrhu odborného vzdělávání na středních školách Jihomoravského kraje. Od konce září až do prosince navštěvují naši druháci taneční. 10 vyučovacích lekcí, 2 prodloužené a závěrečný ples. Učí se nejen tance, ale zažijí i módní přehlídku, různé soutěže a hry. Čtvrťáci se v listopadu účastní dnů vědy a techniky
a to na Ústavu přístrojové techniky v Brně. Prakticky se tak seznamují s lasery, supravodivostí, tekutým dusíkem, elektronovou litografií nebo elektronovým svařováním. K listopadovým akcím patří také Evropský veltrh pomaturitního a celoživotního vzdělávání Gaudeamus, konaný na brněnském výstavišti. V listopadu jsou žáci 4. ročníku slavnosti pasování do řádu maturantů na stužkovacím večírku. Spolupracujeme s vysokými školami. V roce 2013 například s fakultou strojní VUT na Formuli Student. Na podzim se naše škola prezentuje na burzách škol v širokém okolí. Propagace vrcholí krajskou burzou střední škol na brněnském výstavišti. Ve škole probíhají dny otevřených dveří. Při těch prosincových nás každý rok navštíví Mikuláš, čerti a andělé a potěší nás nad dílkou. Žáci základních škol z širokého okolí navštěvují naše laboratoře a učebny, kde se v rámci projektu Jihomoravského kraje seznamují s technikou. Pro základní i střední školy našeho regionu pořádáme v naší sportovní hale florbalové turnaje. Sportujeme i my. Účastníme se okresních soutěží ve fotbalu, basketbalu a přespolním běhu. Školní sportovní soutěže probíhají po celý rok, soupeříme ve stolním tenise, šachu, hledáme nejsilnějšího dorostence a svoje výsledky porovnáváme se soupeři v rámci okresních a krajských kol. Soupeřit se dá i mimo sport, to dokazují soutěže v piškvorkách či matematice. Soutěžíme i v závodech s vozítky na solární energii nebo s roboty Lego. Poslední předvánoční den si zpříjemňujeme vánočním koncertem, obvykle ve spolupráci se základní uměleckou školou Jedovnice. Součástí jedovnické plesové sezóny je i ples maturantů průmyslovky. Tradiční akci využívají i absolventi minulých ročníků. Nejen prvňáci jezdí na týdenní lyžařský kurz. Naše sportovní hala hostí pravidelně republikové finále středních škol ve florbale. Zájemci o zahraniční pobyt vyráží do Itálie za poznáním nové kultury a ověřením si svých jazykových znalostí. Se školou se maturanti loučí při posledním zvonění, které vrcholí sportovním kláním proti kantorům. Poslední dva měsíce školního roku jsou ve znamení konání maturitních zkoušek. V této době žáci druhých a třetích ročníků konají provozní praxi v podnicích a firmách. Studenti druhého ročníku vyráží na turistický kurz za vodou a cyklistikou. Škola svá odborná pracoviště otevírá i potřebám úřadu práce a organizuje rekvalifikační kurzy, například obsluhu CNC strojů. Závěrem roku jezdíme na odborné exkurze. Třeťáci se letos například podívali na Boskovickou přehradu. Vyrážíme i na moderní montážní linku do automobilky Hyundai. Tam nás ale s kamerou nepustí. Jak jste právě viděli, průmyslovka není jen škola a učení. Žije i svým pestrým životem a nabízí spoustu příležitostí. A to je důvod přidat se k nám. Závěrem mi dovolte, abych vás pozvala na prohlídku naší školy v rámci dnů otevřených dveří, které v letošním roce proběhnou ve čtvrtek 5. prosince, v sobotu 7. prosince a v roce 2014 v úterý 21. a ve čtvrtek 23. ledna. Těším se s vámi na viděnou.